Karabec. Nabídka pro Wiesnera, který se tam v pohodě seběhl do volného prostoru. Trmr tam přišel pozdě. Karabec. Tentokrát zkusil přihrávku. Zajímavá střelecká pozice. 1-0 pro Spartu. Kankajirinen otevírá skóre. Trpělivá kombinace na pravé straně hřiště. Pak se Kankajirinen nabídl ve volném prostoru. Dostal tam precizní přihrávku od Adama Karabce a krásně utáhl střelu ke vzdálenější tyči. Pěkný fotbalový moment.